brilantná krasokorčuliarka. Ja chci vidieť tvoj zadek lítať. Musíte stačiť tohle. A profesionálny hokejista. Rito? Dostanú poslednú šancu. O co jde? Zkuste ich. Nejsem krasobrusla Snehurko, sem hokejista. Tak co tady děláš? Zoubky. Ne, vážně? Mohl bys mě pustit? Au! Tebe bych chtěl vidět hrát hokej. Stačí říct. Ľadové ostrie. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske. Ten hokej byl jeho nápad.